den vážit. Vítám vás u mého cyklu Ještě to jezdí. V tomto cyklu se zabýváme železničními mimořádnostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytly se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud kvalitní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. A to je asi tak vše. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. A jede pěkně, hele. Mám pocit, že jede zrovna sem. No, musí se objet s lokomotivou, pak to pojede do Pcerova. Třeba i to, taková nesměšná událost v důsledku výpadku na trati někde, můžou mít spoždění vlaky, které třeba se té trati vůbec netýkají a jezdí 200 km daleko. Dá se to nějak řetězově udělat? Ne? Jo, třeba když se čeká na vcipoje. To se chce nášit spoždění mezi těma vlakama, no. Když můžeš 200 km, no. A i víc občas. Už jedou schválně, kam zajedou, hele. Vzadu je další mašina. To je bez tak, jo, to je to retro. Co, oni se ne. Jdou na první. Jo. Uvidíme, jak to bude. Podle mě tahle mašina, co je vepředu, kde najde. A tady tenhle rychlý dělá to, co jede vzadu, tak to bude pokračovat. Podle mě s tím pojede zpátky, ale... Tady tento vlak, on pojede s čím? A to bude podle mě s tou přední lokomotivou. Podle mě ju odvěsijou, jo? Bohužel tohle jsou kšefty kraje, jo, takže... Tak hlavně taky... Já to hodně moc nelíbí. Ne? Mně se pak líbí hlavně ten nátěr, no.
počkej, ještě. Je to možná stíhnu. Bude se posunovat, to je zajímavé. Sakara. Thank you.
další díle. Do té doby, na shledanou.